Warner Home Video uvádí. Vzducholoď. V hlavních rolích dále hraní námět a scénář, produkce, režie. Ta zatracená vzducholoď. Je slyšet, ale není ji vidět, pane. Výška 50, 150 stupňů. 150. 165. 165. Všichni připravit. Všichni připravit. Pal! Zeppelin. Viděla jsem ho. Určitě jsem ho viděla. Ten létá v 9000 stopách. Vysoko a nad mraky. To nebyl on. Koukněte se. Pojďte. Tamhle. Paní Parkerová. Byl tam. A pozdě.
Vy tam, zasněte to světlo a jděte dovnitř. Co je vám? Zapomněla jsem na vaši... Závrať. Nemám rád, když mi to připomínáte. No, každý má nějakou slabost. U vás je to výška, u mého manžela to byla podzemní dráha. Dobrou noc, pane. Dobrou, paní Parkerová. Jeffe, máš chvíli na skleničku? Promiň, už tak jdu pozdě na schůzku. Je hezká? Tak někdy příště. Jistě. Anderson, pane, zrovna jel za ní. To je skvělé. Nemohl to udělat lépe. Minulý týden jsme získali 100 jardů. Jard nás stál 50 mužů. Teď jsme ustoupili o 100 jardů a ztratili 20 mužů na každém jardu. Britové začínají šílet takovéhle šarády. Řekl jsem parlamentu, že jsme do té války nikdy neměli vstoupit. Aspoň prozatím to Londýn musí uznat. Co jiného? Naše letadla mají maximální výšku 7000, zepeliny 9. Proč nemůže ministerstvo války najít nějaké řešení? Hej, Jeffrey, ty jsi z Glensu, pojď nám s tím pomoct. Mám ráda skotské důstojníky. Skotská je to, co pijete. Skotové, to jsme my. A ta písnička, ta je asi takhle. Drahoušku, ty máš ale fešáky. Tenhle je ještě lepší. Kde je bereš? Sbírám je. Je to koníček. Jo, tak pokračujte. Tak, jaká je pravděpodobná délka života pilota? 3 týdny. Vyzkouším to. Ty nejlepší vždycky. Právě proto je válka tak snadno zničí. Ahoj. Ahoj. Ještě ne, Jeffrey. Je brzy. Co pak nemůžeš říct, že chytil rýmu nebo tak? Chytím víc než to, jestli se nebudu hlásit. Strávím válku ve vězi. Lepší živej vězeň než mrtvej voják. Určitě mě brzo pošlou do Francie. Nechápu, proč si mě šetří. Uvědomuješ si, že první Němec, kterého zabiju, by mohl být můj bratranec? Emmerich? Ačkoliv on by nejspíš zabil mě. Když jsme chodili na lov, nikdy neminul. Bůh ví, co je s ním. Jeffrey, chci s tebou o něčem mluvit. Už se známe pár měsíců. A já měla hroznou chuť na některé otázky odpovědět. Uklidni tě, pokud jde o tvoji rodinu v Německu.
Nevěděl jsi, že některé odpovědi znám. Musím ti to říct. Chci ti to říct. Emmerich byl minulý měsíc zraněn. Je v pořádku. Zotavuje se doma v Bavorsku. Před 2 dny dostal železný kříž. Před 2 dny? Ale jak to můžeš vědět? Taky se na tebe ptal. Dík, že jsi mi to řekla. Já neměl jsem ani tušení, že jsi... Špion? Jsi šokován? Trochu. To víš, že jsem. Ta zatracená, pitomá válka. Pánové, na tomto modelu posledního známého typu zeppelinu můžeme vidět plynové komory, které jsou uvnitř trupu, kryté pláštěm. Tyto balóny obsahují vodík, látku umožňující vzestup. Jako ukázku sestřelím touto signalizační pistolí levý balón. Počkejte, seržante, prosím. A nyní, když nás podůstojník poctil svou přítomností, můžeme pokračovat v ukázce. Ano, pane. Velmi působivé. Ale nemůžeme přece střílet zeppeliny pistolemi. Jak je tedy můžeme dostat dolů? Jen tu předvádíme jejich zranitelnost, hořlavost jejich vodíku. Naše zbraně je nejspíš trefí, ale nezapálí je. Začněte, prosím. Teď vystřelím standardní náboj kalibr 303 celokovový plášť. Ale ten vodík nezapálí, jen udělá díru. Plyn uniká ven, ale ne natolik, aby dostal dolů zeppelina. Ano, to vím, seržante. Za půl hodiny mám důležitou schůzku. Budou se mě ptát na nejnovější zařízení pro sestřelování zeppelinů. Ano, nyní se k tomu dostáváme, pane. Tady tohle bylo vynalezeno kapitánem Brokem. Je to zápalná kulka. Tohle dostane zeppelina dolů. Ještě je trochu nespolehlivá, pane, ale kapitán Brok je přesvědčen, že do 3 měsíců bude perfektní. Možná. Nemůžeme čekat 3 měsíce na letadlo, které by dokázalo, doufejme, letět dost vysoko a doufejme střílet tyhle ty kulky, které, doufejme, dostanou zeppeliny dolů. Raději s tím moc nebouchejte, pane předsedo. Je to trochu nespolehlivé. Morálka celého národa je ve válce tou nejsilnější zbraní. Naši muži na frontě jsou plni obav o svoje rodiny. Musím přiznat, pane předsedo, že nálety zeppelinů způsobily u obyvatelstva některých oblastí hysterii. Ale naše problémy nejsou o mnoho větší než nepřítelovi. A to mě má jako uklidnit? Právě teď bych si s největší radostí ty problémy s nimi vyměnil. Krásná trefa. Ano, to bych prosil. Na trávě jsem vždycky v nejlepší formě. Dovím se vůbec někdy, co ke mně cítíš. To musíš vědět. Jsi příliš citlivá, příliš ženská a příliš inteligentní. Jeffrey, musím ti něco říct. Už jsem všechno zařídila. Za 2 dny můžeš být v Německu. Německo do pátku? Páni, to je neuvěřitelné. Ona nejenom, že dobře vypadá, ona je i schopná. Kéž bychom tu měli pár takových. Pane, mohl bych se zeptat, co... Posaďte se, Jeffrey. Uvolněte se, dejte si čaj. Děkuji, pane. Smím být matkou? Díky, pane.
Rád bych věděl... Cukr? Dík, pane. Zatknete ji? Zatknete? Jistě, že ne. Jeffrey Richter Douglas. Vaše babička je baronesa von Richter. 3 bratranci v aktivní službě. Německé armádě. Seznámil jste se s profesorem Alčulem a hrabětem Zeppelinem. Je to tak? Nahlásil jsem to úřadům, pane. Má babička zná v Bavorsku každého. Nejenom doktora Alčula a hraběte Zeppelina. Když jsem tam jezdíval na léto... Ve Friedrichshafenu staví nový typ Zeppelinu LZ-36. Chceme, abyste zjistil vše o jeho předvedení. Technické podmínky a konstrukční detaily, abychom navrhli protiopatření. Němci vás chtějí. A my souhlasíme. Ale já ani nevím, k čemu mě vlastně chtějí. Ale my víme, k čemu vás chceme. Pěkně to zapadá. Vy mi nařizujete, abych šel do Německa? No, měl byste jít dobrovolně. Tedy rádi bychom, kdybyste šel. Řekl bych, že byli rádi, když jsem v kanceláři vyplňoval papíry a psal hodnocení. Starý pán si myslel, že bys mohl mít užitek ze zájmu překrásné mladé dámy. Měl jsem to vědět, když mě Whitney poslal do toho kurzu pro fanatiky. No, neodešel si odtamtud s prázdnýma rukama. Tak se na mě podívej. Pro svoji rodinu v Německu jsem zrádce. A teď budu vypadat jako zrádce tady. Co tomu řeknou přátelé? Nálet, pánové. Schovejte se. Schovejte se, prosím. Tudy, pánové. Pospěšte si, prosím. Nehodím se na práci špiona. Nejsem pro tu práci stavěný. Máš krycí jméno? Bunting Blue. A kontakt? Mayer. Adresa? Hochstraße 37, Friedrichshafen. Perfektní. Němci mohou mít pochybnosti, že si pravý přeběhlík, takže bys mohl mít... Nebudeš na nás myslet ve zlém, že? Jeffrey? Kéž bych tě nikdy nepotkala. Teď už je pro nás příliš pozdě. Tady, mladíku. Nesejmu jste ho? Levá paže nahoře, určitě. Víme, jaký účinek má nálet na Brity. Jejich ostrov je napadnutelný. Alespoň 12 eskader musí zůstat v Anglii a stále střežit Londýn. Brzy budou žádat o mír. Všichni jsme nadšeni rychlým vítězstvím, ale bombardování civilistů, k čemuž dojde, zvýší odpor. Ano, kdybychom dokázali zasáhnout strategické cíle, ale vaše vybavení je neadekvátní. Se vší úctou, doktore Alčule.
Nikdy jsem nepočítal se vzducholoděmi pro válku. Já jen doufám, že skončí tohleto strašné krveprolití v zákopech. Tím, že válka na zemi se stane zastaralou. Čestná ambice, doktore. Ambice, která je v našich rukou. Stavíme nový stroj s novými motory a s hliníkovou konstrukcí. LZ-36. Nemáme peníze na prototypy. Konstrukci financuje vojenská tajná služba. Zpravodajci? Ale za jakým účelem? Typ napadení, který tu ještě nebyl. Až bude po letových zkouškách a vzducholoď bude zařazena do služby, plánujeme jedinečnou operaci, která by mohla zničit morálku Britů. Může zradit i nás. Skoro přišel o život, když chtěl do Německa. A my ho potřebujeme. Von Richter. To je od vás hezké, že jste přišel. Slyšel jsem, že se zotavujete dobře. Tohle je major Tantler. Gottfried von Richter. Jsem poctěn, herr von Richter. Britové vás chtějí vyměnit za jednoho z našich generálmajorů. Pojďte. Nechápu, proč mě oceňují tak vysoko. Byl jsem pouhým nadporučíkem v britské armádě. V těchto zvláštních dnech podivných změn hodnota člověka se může změnit velmi rychle. Prosím, sedněte si. Řekl byste nám, když fotku poznáte? Ano. Jistě. To je Loch Ness. Opět Skotsko? Craigievar Castle. Dunvegan Castle? Kyle of Lochalsh. Belmorel. Dokonce i já to znám. To je zajímavé. Kdy to bylo foceno? Ptám se, protože ty stromy na kopci byly pokáceny. Výborně. To je? Glen Matlock, ovšem. Opět Glen Matlock? Ze západní strany, kde řeka teče do údolí. Na vrcholku je zřícenina Belkavn Castle. Není to moc dobrá fotka. Ano, ta je mnohem lepší. Ano, Belkavn Castle. Ale východní brána je teď zatarasená z bezpečnostních důvodů. Má velmi vzrušující historii. Vězni bývali dřív dopravováni... Mnohokrát vám děkuji. Bylo to od vás hezké, že jste nám pomohl, von Richter. Velmi laskavé. Čeká na vás řidič, aby vás odvezl. Doufám, že se brzy zcela zotavíte. Jsem o tom přesvědčen. Možná se ještě setkáme. Děkuji. Sbohem. Není zač. Sbohem. O východní bráně jsem nevěděl. Gottfriede. Doktore Altschule. Rád tě vidím po všech těch letech. Stál se z tebe muž. Za to vy jste se nezměnil. O ne, ne. Vím, že roky si berou své. Musíš nás navštívit. Seznámím tě s mojí ženou. Víš, že jsem se znovu oženil? Ne, nevím. Ano, musíš s námi povečeřet. A popovídáme si o těch nádherných dnech. Zítra večer večeříš u nás, nezapomeň. Erika to zařídí. Erika, moje žena. Nejdu moc brzy? Nebo... Je tohle špatný den? Ne, jen brzy. Račte, prosím.
jsem Gottfried von Richter Douglas. Ano, já vím. Vaše fotka byla v novinách. Vypsali 5000 liber za vaši hlavu. Četl jsem to. Právě jsem se vrátila z práce. Jsem Christianova žena, neboli doktorka Erika Altschulová. Christian dorazí za chvíli. Musím vám poblahopřát k vašemu útěku z Anglie. Děkuji. Víte, když mi Christian řekl, že přijdete na večeři, byla jsem překvapená. Pak jsem o tom přemýšlela. O těch letech, co jste strávil se svými britskými přáteli. Teď jste zde s německými přáteli. Christian by nikdy neměla rád zrádce. Proto jsem ráda, že jste tady. Posaďte se, než se obléknu. O, tady jsou nějaké fotky Christianových zepelínů. Mohly by vás zajímat. Díky. Staré, samozřejmě. Co teď chcete dělat, když jste se přidal k nám? Narukovat? Myslím, že ano. Nemám moc na vybranou. Znal jste první manželku mého muže? Ano, Heidi. Velmi dobře. Byla to prý laskavá a srdečná žena. Velmi. Všichni to říkají. Je mi líto, já nejsem taková. Pro některé lidi je náš sňatek asi těžko pochopitelný. Jak jste se seznámili? Byla jsem jeho studentkou, pak asistentkou a pak ženou. Vy létáte s ním? V naší vzducholodi je důležitá váha. Dělám práci za 3 muže. A mám nalétáno víc než většina pilotů. Létáte ráda? Jistě. Je to součást života. Vzal byste to, prosím? Haló? Ne, doktore, je to vaše číslo. Tady je Gottfried. Přijel jsem brzy. Ano, jistě, moment, zavolám. Frau Altschul? Když nemáme být nepřáteli, tak mi říkejte Eriko. Váš manžel. Díky. Haló, Christine? Oh, drahý. Jistě, hned. Večeře nebude, lituji. Něco se stalo s lodí. Musím teď do továrny. Neuděláte nic, co by mu ublížilo, že? To nesmíte. Bunting. Nemáte Blue Bunting? Nevíte něco o Blue Bunting? Promiňte, zřejmě jsem ve špatném obchodě. Bunting Blue. Čekal jsem na vás 3 týdny. No, víte, byl jsem postřelený. Museli jsme si být jisti, že vás opravdu pošlou domů. Já byl postřelený schválně? Bylo to jen škrábnutí. Škrábnutí? Ztratil jsem přes litr krve. Teď vypadáte velmi dobře. Pozítří budou prověřovat LZ-36. Můžete se dostat do továrny. Vlastně jsem tam byl už tohle úterý, abych se podíval na pár fotek. Zítra mám jít na kompletní lékařskou prohlídku. To zranění bylo mnohem užitečnější, než jsme doufali. Setkal jsem se s doktorem Altschulem a jeho ženou Eriku. Dobře, velmi dobře. Zůstaňte, jak nejbliž to bude možné. Mám pocit, že mě podezřívá. Jak by mohl? To je těžké vysvětlit. Nejspíš ženská intuice. Je těžké se v ní vyznat. Jo, mám jednu důležitou informaci. Na LZ-36 není něco v pořádku. Já vím.
Ví to všichni ve Friedrichshafenu. Zrušili zkušební let. Přijďte zase zítra, možná pro vás budeme mít další pokyny. A vaše první zkouška. Herr von Richter? Pojďte s námi, prosím. Vyprázdněte kapsy. Co to má znamenat? Kam mě to vezete? Všechny osobní věci. Klíče a kovové předměty. Vaše hodinky? To taky? Ano, prosím. Napište svoje jméno na krabici. Doklady, prosím. Pořádku. Sundejte si boty. Co? A vemte si tyhle. LZ-36. Vrchol německého génia. Z Da Vinciho snů jsme vytvořili skutečnost. Doufám, že se vám let bude líbit. Žebřík. Vy myslíte? Jistě, proč ne? Uvidíte zemi z 12 000 stop. Nezapomenutelný zážitek. Skutečně. Prosím.
Ten muž poletí s námi? Ano. Nikdo mi to neřekl. Musíte vědět, že váha je kritická. Nemůžeme vzít dalšího muže. Všechno je v pořádku, naprosto. Neletí jeden člen posádky. Ale všichni jsou potřeba, to víte. Dělostřelec ne. Mám pravdu? Je to zkušební let. Myslel jsem, že byl zrušen. Ano. Byla to jen falešná zpráva. Tento let je tajný. Doktora Alčula znáte. Pane doktore. Promiňte, madam. Údaje o tlaku. Gottfried von Richter, kapitán von Gorian. Tenhle let je přísně tajný. Na moji zodpovědnost. Pojďte. Vaše oblečení, von Richter, je neobvyklé. Prosím, žádný kov. Až budete hotov, přijďte se podívat. Plukovník Ohirši, jsem polichocen, že jste mě sem pozval. Ale proč vlastně? Vše má svůj čas, von Richter. Až nastane třetí fáze, sledujte ho. Jestli něco nebude v pořádku, víte, co dělat. Když nás zklame, zastřelit na britské půdě, v německé uniformě. Motor 1 nahozen, běží. Motor 4 nahozen, běží. Zátěž? 5000 liber. Komorový tlak. Negativní vztlak. Rezervní tlak. 200 liber. Hmotnost lodi 2000 liber. Všechny pozice obsazeny. Pořád. Doktore Alčku. Je to naše dítě. Prosím, zacházejte tak s ním. Zvyšte otáčky na 1 a 2. Elevace 10 stupňů. Vztlak? Rezervní tlak 1,72. Letový vztlak v lodi. Uvolněte lana! Elevace 16. Motory naplno. Zvýšit všechny motory o 200 otáček. Soupad! Všechny motory na 1300 otáček. Zkouška manévrování, pak na plný výkon. Chtěl byste vidět trup? Pojďte. Až po vás.
Kde jsou padáky? Jaké padáky? No, pro případ nouze. Jak se dostanete rychle ven? Skočíme. Padák váží 55 liber, je tu 30 lidí. Dovolte, abych vám ukázal zajímavost. Majore Tandlere, náš přítel vypadá ustaraně. Snad by raději zůstal tady. Ne, bude mi potěšením si to projít. Jak už víte, tento model mě velmi zajímá. Nezapomeňte se přidržovat spěr. Nezapomenu. Tohle jsou plynové komory. Je jich tu 20. 70x30 stop. Majore Tandlere. Toto je pozorovací kabina. Spustíme ji jednu míli dolů s mužem uvnitř. Plukovník Hirsch chce s vámi mluvit. Děkuji. Ponechám vás v mnohem kouzelnějších rukách. Váš nápad? Upravila jsem to. Má to kormidlovací ploutve. To se s ním spustí pod mraky? Pozorovatel podává zprávy telefonicky. A co říká? Že tam dole prší? Ne. Říká jim, kde mají schodit bomby. Musím říct, že na špiona odvádíte slušnou práci. Vynechává motor 4, pane. Co se děje? Musí to být karburátor. Vrátíme se na základnu? Doktore? Rychlost setřemi motory by měla být 68 mil za hodinu. Pokud kapitán Gorian dokáže letět tak rychle, tak vám dám odpověď. Daříte opravy na 4. Úhel zvýšit na maximum. Motor 1, 2 a 3 na 1400 otáček. Čas? 60 minut 8 sekund. 70 mil za hodinu. To je dobré. Dobře, kapitán. Denní světlo 6:40. 1 hodina 18 minut. Můžeme se třemi motory stoupat? Ztratíme 4,500 liber v tlaku jednoho motoru. Kompenzujte to schozením zátěže a hodnoty zůstanou stejné. Zkouška maximální výšky. Všichni si okamžitě oblečte výstroj pro chladné počasí. Herr von Richter, tohle je vaše. Moje? Ano, jistě. Maximální vztlak. Komorový tlak 26, rezervní tlak 159. Úhel stoupání na maximum. 4500 liber zátěže pryč. Teď! Letový úhel 16 stupňů, 11 tisíc, hodnota 1250 a roste. Teplota vzduchu 14 stupňů a klesá. Udržte maximální úhel stoupání. 11 350 a roste, úhel stálý. ...12 500, hodnota 18. Teplota minus 10 stupňů. Dál už nemůžeme bez kyslíku. Zlikvidujte vztlak. Vypuste komory na 18 liber.
24, opravy dokončeny. Žádám o povolení nastartovat motor. Co na ní říkáš? Je hrůza strašná. Mně připadá úplně nádherná. LZ-36, na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Herr Alčo, blahopřeji vám. O, bez vás by tohle to nebylo. Okamžik, prosím. Výrobní zkoušky ukončeny 1. září 1915. Zařazena do služby zítra ve Friedrichshafenu. A teď nás prosím omluvte, máme ještě nějakou práci. Měl by ses odpočinout. Vemte nás domů. Von Goriene, okamžik, prosím. Neletíme domů. Co? To je má pravomoc. Od okamžiku, kdy je loď vhodná pro operaci, je zařazena do služby. Ale proč? Takovýto postup je neobvyklý. Právě proto to děláme. Máme válečné poslání. V první fázi přistanete tady. Ale to se nedostaneme do Německa. Máme dost paliva jen na test. To je součást plánu. Rádiu Friedrichshafen se řekne, že test je úspěšný. Potom telegraf vypněte a konec. Za pár hodin budeme doma. Ne, nevstávejte, musíte si odpočinout. A vy nemusíte? Ne. Jsem tím letem rozrušená. Jste na tu loď pyšnější než váš muž? Někdy si myslím, že by bylo lepší, kdybych byla jako ostatní. Byla doma a dělala si starosti. Starosti? Jistě, že jedna jiskra a tahle loď by vyletěla do vzduchu. A všichni na palubě s ní. Pro ty na zemi by to také mohlo být smrtelné. Sám jsem to poznal. Když slyšel Christian poprvé o bombardování občanů, tak plakal. A pak postavila loď. Já vím. On je hrozně aktivní. A my ne? Slunce, pohybuje se. Christiane, my měníme kurz. Vyletíme do Britských záchnů. Goriane, kam to letíme? Do Norska. Do Norska. Proč? Válečná mise. Jak to můžete udělat? Svoji ženu na palubě? Já vím, ale bez ní by to nevypadalo jako zkouška. Lituji. Budu si na vás stěžovat na nejvyšších místech. Ale tam právě vydali tento příkaz. Je mi líto, že jsme vás do toho zatáhli, paní Alčulová. Přebíráte velení po jediném zkušebním letu? Ano. Loď je na to připravena. Je do toho zapleten von Richter? Další informace nemohu prozradit. Promiňte, pane. Ano, co je? Ten příkaz vypnout telegraf by mohl loď vystavit nebezpečí, pane. Musím kontrolovat zprávy o počasí. Tak budeme beze zpráv. Děkuji. Pane?
Volný prostor 50 stop, přibližujeme se. Přistupně vpravo. 40 stop, přibližujeme se. Přistávací plocha před námi. Připravit na přistání. Záporný vztah. Výšková kormidla snížit na 10. Pomalu. Dva stupně vpravo. Udržujte směr. Pomalu, pomalu. Vypněte všechny motory. Připevněte to. Nahoru, to je ono. Myslím, že bychom měli zkontrolovat plynové komory. Samozřejmě. Po 18 hodinách letu v nevyzkoušené lodi všechno musíme překontrolovat, jinak by bylo šílenství pokračovat bez celkové kontroly. Máte 2 hodiny, víc ne. Jen hodinu. Musíme odletět za hodinu. To je šílenství. Začněte pumpovat. Vychutnáváte si výhled? Co jiného mohu dělat? Třeba vás využijí později. Řekněte, co je tohle za misi? Nebudete mi věřit, ale víte toho tolik, co já. Hej, vzbuď se. Potřebuji tě při nakládání paliva. No, dobrá. Stejně nemám co dělat. Pane, co mám dělat? Ty? Nic. Měl jsem se hlásit. Už jsem vám řekl, že vás nechci. Vraťte se zpátky. To je na nic. Ty rozkazy. Připravte se na odlet. Ještě jsem neskončila. Připravte se na odlet.
ale já to musím dokončit. Všichni máme nějaké problémy. Odlétáme hned. Chtěli mě. To je teda služba. Na týhle lodi mě nikdo nepotřebuje. Je to, jako bych tu nebyl. Právě jsem zachytil zprávu. Potvrďte LZ-36 Norsko, Banting Blue. Musím to ohlásit veliteli. Byl bych radši, kdybys to nedělal. Musím. Ne, to nemohu připustit. Ty jsi dělal na přístroji. Ty jsi poslal zprávu. Klaste vztlak v lodi. 13 otáček. Maximální stoupání. Naše druhé stanoviště je tady. Tady je moře. Bude tam. Ale určitě nás brzy zpozorují britské hlídky. Tak poletíme nad mraky. Pokud tam budou. Von Richter, jste tam? Von Richter. Ne, nečetl jsem to. Rád si to přečtu. Díky. Něco pro vás mám. Vaši uniformu. Prosím, omluvte mě. Major? Jistě, proč ne? Povýšil jsem vás. Jste pod mým velením, příteli. Počasí. Raději si to oblečte. Norsko? Proč Norsko? Zatím to nevíme jistě, pane. Jeho signál byl tak slabý? Slyšeli jsme jenom LZ-36, Banting Blue, Norsko. Potřebuje kyslík. Přineste ho. Rychle. Nemůže dýchat. Vlevo dole jsou mraky, kapitáne. Sestupte na 12 000. Komory na 18 liber.
Muž přes palubu! Slyšíte mě? Radista! Přes palubu! Oškraboval led! Měl příkaz zůstat u telegrafu! Pokusil jsem se! No jistě, na moji zodpovědnost! Ve své zprávě za to převezmu plnou odpovědnost já. Prostupujeme mraky. Tamhle to je. Jeden stupeň napravo. Pomalte motory. 1000 otáček. Směr větru. Loď vplouvá do zátoky. Budeme se přibližovat. Zastavte motory! Naložíme náklad a pasažéry. Všichni ven, jděte na palubu! Postupte, jeden za druhým! Dělejte noták! Nahoru! Co je v těch lahvích? Kyslík? To je iperit. Na mojí lodi ne. Nechci to. Doktore, prosím. To je nelidské, je to moje loď. Zakazuj to. Doktore, prosím. To je zločin. Už jste skončil. Vy pokračujte. Christiane. Na tomhle se nemůžeme podílet. Ale už se stalo. Náš cíl. Belcaven Castle. Skotské pobřeží. Zřícenina Belcaven.
přistaneme tady v tomhle údolí. Nespozorováni vojenskými hlídkami. Poletíme přes Glen Matlock na naše přistávací pole. V tomto ukrytu mají Britové národní archiv. Daleko od Londýna a našich bomb. Historické dokumenty, kresby. Dokonce i Magnu Chartu. Britskou listinu svobod. A my? Okrademe nejenom banku, my okrademe Brity o mnohem víc než peníze. O historii. Morálku. Budou vědět, že proti této zbrani jsou úplně bezmocní. Žádná část jejich ostrova nebude bezpečná. Majore Tanzlere, teď je to na vás. Díky. Zaútočíme tímto tunelem, uzavřeným po dobu trvání války. Nejdůležitější částí našeho útoku je přiblížení. S vypnutými motory potichu vklouzneme dovnitř. Jakmile se jednou rozhodneme sestoupit, budeme v ohrožení. Vy, majore von Richtre, s vaší znalostí zdejšího kraje, mi budete radit během těch kritických okamžiků, než budou motory vypnuty. Po dobu 5 rozhodujících minut bude úspěšnost či neúspěšnost naší mise ve vašich rukou. Vynaložili jsme značné úsilí, abychom získali vaše znalosti a doufám, že to bylo oprávněné. A nyní detaily naší operace. Promiňte. Omluvil byste mě, kapitáne. Necítím se dobře. Také budu rád, až se dostaneme na zem. A teď vás seznámím s dalšími detaily. Zdá se, že jste se rychle uzdravil. Co tady děláte? Von Richtre, kde jste? Neustále mě překvapujete, majore von Richtre. Nic nevysvětlujte. Nikdy jsem nechtěl madam na palubě. A teď? Vrátil byste se laskavě na instruktáž? Ano, pane. Okamžik. Výška? 5800. Udržujte výšku. Majore, tady je mapa. Počítám s vaší perfektní znalostí této lokality. Ale neznám to ze vzduchu. To nebude tak vysoko. Budete pouze 200 stop nad zemí. Jste připraven? Připraven jako vždycky. 5000 stop, sestup.
pořádku. Co? Jsem v pořádku. Jste nervózní? Ne. Ne. Teď už ne. Kilkenny přímo před námi. Zhasnout. Zpomalit motory. Neudělejte chybu. Jste si jistý? Ano, tamhle je železnice. Vlevo? 70. Přes Loch Keron. Netok Hills. Vpravo? 19. Belcavn Castle je přímo před námi. Zhasnout motory! Zhasnout motory! Driftujeme. Musím nechat motor ještě jednu minutu v chodu. Tantlere? Ano, ale ne víc. Pravý motor, 400 otáček. Zhasněte motory, jsou hlučné. Nic. Herr von Richter, je to ono? Ano, to je Belkav. Asi půl míle před námi. Žádné překážky. Na přistání. 50 stop. 40. 20. 10. 5. Farmář tvrdí, že slyšel motor vzducholodi asi někde tady. Máme tolik falešných hlášení. Prověříme to? Ne, ne. Farmář měl nejspíš vypito a slyšel motocykl.
Zavolejte Londýn, jste přepadeni. Myslím, že je nebezpečný, pane. Tvrdí, že s kotelem mluví jako Angličan. Má na sobě německou uniformu. Zavolejte Hola na ministerstvo námořnictva. Řekněte mu LZ-36. Bunting Blue. To zní bláznivě. Jak se tam dostal? Tvrdí, že přiletěl z Norska na zeppelinu naloženým Iperitem. Říká, že nás Němci napadli ze vzduchu. Halo? Mluvte! Halo, pane. Přeřízli dráty. Přijdou sem. V pořádku, jen žádnou paniku. Rychle ven! Hlídej! Stojte! Nasadit masky, zhasnout světlo! Zaujmou bojové postavení! Všichni zaujměte bojové postavení, rychle! Je admirál Hall, šéf tajné služby námořnictva. Mohu mluvit s admirálem? Tady. Otevřete to opatrně. Pospěšte si, majore. Zavolejte gardu. Rozkaz. Musíte mi věřit. Nechám si tě tu, prosího majora. Prosím, dovolte mi vzít si signalizační pistoli. Zastavím ten útok. Když schoří zeppelín, nebudou pokračovat.
Věřte mi. Dokážu to zastavit. Zase ta ruka. Nejde to otevřít. Dynamite. Britové se přibližují. Rychle! Skryjte se! Tak, dělejte! Vemte to! No tak, počkejte chvíli. Musíme zachránit Zeppelin! Jsem jim říct o tom telegrafu. No tak, zmáčkněte spoušť. Střílejte! Zabijte je! Zabijte je všechny! Christiane i ostatní! Tamhle je, střílejte! Víte je! Pospěšte si! Rychle, pojďte! Musíme je zastavit! No tak, pojďte! No tak, hněte se! Všechny motory 13 otáček! Je
máme je nad Edinburgem. Asi tak za hodinu by měli být nad Newcastlem, pane. Za 3 hodiny se rozednívá. 142. eskadra do Dunkerku. 86. do Calais. 34. do Newportu. Tak dobře. 112. eskadra do Scarborough. 16. do Burnhamu. 55. do Norwiche. Která eskadra má SE-5? 16. pane, ale nemají dokončený výcvik. Přesto je tam pošlete. No. Pokud byla dost vážně poškozená, tak ji dostaneme. Měli bychom zjistit, jestli mezi vězni není Richter Douglas. Jako raněný? Nebo mrtvý? Přežijete. Pokud někdo přežije. Tohle to jste chtěl? Nikdy jsem z toho nic neměl. Jediné, co teď chci, je přežít. Mohla jste mě zničit. Ano, já vím. Ne. Postarejte se o to. Jsme nad Newcastlem. Výška? 7 000. Do rána potřebujeme 15. To musíme stihnout za 2 hodiny. Pochybuji, že dokážeme udržet výšku, pane. Potřebujeme ještě 8 000 stop, abychom se dostali z ostřelu. Musíme všechno schodit do moře. Včetně mrtvých. Řeknu to Tandlerovi. Já mu to řeknu. Schoďte do moře přebytečnou zátěž! Všechno vyhodit! Devět tisíc 500. Sto dvanáctá eskadra ve vzduchu. 16. eskadra. 53. ve vzduchu. Jedenáct tisíc 400. Nemáme rezervu. Ne, pane. Pokud pošlou letadla, bude to v pořádku. Jsme nad jejich dosahem. A co jejich nový typ? Pak nám chybí 3 000 stop. Musíme výš. Tamhle. Nepřítel na pravoboku a chystá se útočit. Jsme sedící kachna. Tamhle! Thank you.
vyhoďte všechny zbraně! Vyhoďte všechno! Tisíc stop, teď už na nás nemůžou. Christiane, dveře jsou zamčené. Christiane! Zpráva z Belkávnu, pane. Ani stopa po Richteru Douglasovi. Mezi mrtvými ani mezi vězni není. Musí být na palubě. Má ohromný smysl pro přežití. Doufám, že je také dobrý plavec. To je buď Holandsko nebo Belgie. Holandsko je neutrální. Budeme internováni až do konce války. Ano. Jestli přežijeme. Držte se! Znění. Gustav Bubník, Petra Hanžlíková, Petr Pospíchal, Jan Hanžlík, Bohumil Švarc, Karel Chromík, Jiří Zavřel, Hana Talpová. Zvuk Ivo Novák, produkce Zdena Sirotková, překlad Milan Sisel, režie Jiří Ptáček. Pro Warner Home Video vyrobilo studio dubbing AB Barandov.